Takže dámy a pánové, já vás vítám při západu sluníčka u jubilního 30. dílu Crafting Building. Jimik vás vítá a dneska se půjde do toho nedru. Mám tady nachystaný klacíky 3 a 2 stringy. A ty mám nachystaný tady na ten prut, který si udělám rybářský. No a mám samozřejmě nějaký luk se šípama. Mám na sobě něco zlatého, zlatou přilbu. Mám nějaký jídlo sebou. Mám meč a kompáč, nic víc si neberu. Počítám, že nejspíš umřu, takže jsem si čepku sundal nedrajtovou a doufám, že neumřem, no ale uvidíme. Budeme jezdit na Striderovi. Na to potřebujeme tady ten pokroucený hřib. Bychom tady měli mít. A sedlo. Myslím, že to jde vyrobit bez... Jo, jde to vyrobit bez krafťáku, takže si dáme pokroucený hřib právě na ten rybářský prut. My jsme měli návnadu. No a půjdeme se tady nahoru podívat, jestli jsou tady nebo nejsou tady Striderové. Není tady nikde gast? Doufám, že ne. Tady už po mně ale útočí tady ten skákací hopsací ten, ale tomu útečem. Tady jsem nějaký Stridery viděl někdy. Otázkou, jestli tady budou. Ale asi tady nejsou. Tak nevím. My máme další hříbek, tak ho rovnou tady počešem. Tak. Tady slyším gasta. No a kterým směrem se vydáme? To je otázka. Kud má jít? No. Já bych zkusil jít tamhle dolů. A nemám gasta. Tak si ho zkusíme sejmout. Dobrý. A dal nám dokonce i ze sebe Ghast Gear. A dal nám i ten, no. Tak zkusíme se jít tady dolů. No a tady vás chlapci je. Tady spousta. Tamhle vidím nějaký bílý, to budou možná kosti. To jsou kosti, ano. To jsme ještě neviděli, takže to zkusíme vykopnout, jestli to půjde krompáčem. Nebo nepůjde. Ano, jde to, dobrý. To je kostěný blok? Jo, kostěný blok, no. Ten se hodí na boumil. No, ale zkusíme se tady podívat, jestli tady není nějaká láva. Tady je láva. Tady je láva. Ale nevidím tady žádný ty stridery, no. To je to, že tady nemáme žádný stridera, na kterýho bychom nasedli, takže musíme zkusit ještě tady, jestli nebude u tohohle lávovýho jezírka. A jo, tady nějaký myslím byl. Myslím nějaký koupal. Takže chlapci, jednoho vás potřebuju. Vy jste přišel. Já vám mohl nasadit to sedlo. Takže normálně ho dáme osedlat. No, tak teď jsem něho bouchl. Osedlat. A teďka
svést se, jo. No, ale my hoříme. Jo, my hoříme, to není dobré. My hoříme. Tam hoří dlouho. Doufám, že ne. Tamhle je zase hást. Ten po nás bude střílet. No, tamhle je... ta láva. On teď samozřejmě nepomalu. Já doufám teda, že neuhořím, jo. V té lávě. Já doufám, že tam prostě skočí. Tak. No a jedeme. A jedeme, jedeme na něm. Jo, můžeme jet i rychlejc. Jo, aby jsme tím gástům ujeli. No a jedeme tady po té lávě. Někam. Někam tady pojedeme. Já samozřejmě doufám, že si budu pamatovat souřadnici, ale to bylo něco kolem nuly, kolem stovky. Já ani ne stovky, ale... No a pojedeme a uvidíme, co nám dám, no. Pojedeme pokud možno co nejvíc po té lávě. O tři srdíčka jsme teda přišli. Budeme ho teda muset zabít, aby jsme se nějakým způsobem vrátili domů. A vzali si z něho to sedlo, protože tady jako neprojdeme jinak. No, utíkej, utíkej. Tady zkusíme vlíz tady. Třeba. Tak. No, aby jsme si pamatovali cestu zpátky. Ale... zkusíme teda takhle... projít. Ovšem, tohle je obrovský tady. Já se spíš chci snažit držet u toho kraje. Tady. Abych až tak nezabloudil. Ježíš, to je co? Jo, to je ta pevnost. Ne, ne. Do hlavy ne. No, tak tady budou, tak tady máme, dámy a pánové, tak to jsme našli hodně rychle. Tak, já se skočím, tebe teda budu muset zabít, no, tak ty mi utečeš, že? Pojď sem, já chci to sedlo. Protože když mi dáš to sedlo, tak já nebudu moc odjet domů. Tak, dobrý. No, ale já nemám ten, jo, mám ten klacík, dobrý. Já jsem se lekl, že nemám ten klacík. No a tak teda musíme se dostat nějak nahoru, no. Nějakým způsobem se musíme dostat nahoru, no. To teda nevím jak. Já to tady zkusím prokopat, ale... teda moc se mi dovnitř nechce, jo. Protože tam to teda bude boj, jo. My jsme teda úplně dole. Tak to jsem si vzal marlotorče, to jsem fakt nečekal, že bych to mohl takhle najít. Prostě, že takhle přijedu. No, ale já jsem se nikam zatím nedostal. Tak zkusím ještě tady.
Nám to dostane. No já doufám, že se rovnou dostanu nějakému spawneru. Tady jsou řípky, ty budeme potřebovat. Takže ty já si vykopnu. No ale já mám strach, že tady přiběhne ta... ...pa kostnice a má mě sejme, ale já jsem moc nízko podle mě. Jsem úplně dole. A... Nevím, kudma se mám dostat dovnitř, jo? To se přiznám, jako. Kudma bych se měl... A pozor, tady máme takovýhohle hnedka prasáka. Který by nás chtěl jako tady sníst. Což teda ne. No. Tak takhle ne. Takhle to možná bude lepší. Tak. No. Ale já se podle mě dostanu na nějaký mostík nebo na něco. Zatím jsem se tedy nedostal do žádného. Dungeonu. Zatím teda nic tady nemáme. Blaze jsem neviděl, že by tady lítal. Což je dobře. Když z Blaze strach nemám. Blaze strach nemám, mám strach spíš z toho. No, teď nevím, jak se jmenuje tady. A pozor, tady máme hnedka truhlu. Takže... No a už to je přesně on. On nám dá... Tady ten efekt. A ten nám nějakou dobu vydrží. Oni se tady budou spawnovat, tady je další. Už po nás jde. No, dal nám znovu a my umřem. A my umřem, protože on bude dlouho. On bude 4 vteřiny, 3, 2, tak 1, ne, tamhle je další. Ale já musím pryč. On by neměl za mnou jít, jo, tady. On by měl zůstat v tom dungeonu. Jo, já nemám dost, au. No, ty jsi mi tady chyběl. Tom by měl snad zůstat v tom dungeonu, jo? Doufejme. Jo, kdyby náhodou, tak tady se schováme pro jistotu radši. Tady si když to zastavíme. Protože fakt nechci hnedka umřít. No, brnění nic moc, no, boty nám za chvilku rondou. Kalhoty taky. No, tak uvidíme, no, kolik toho zvládneme. Chtěl bych najít Blaze, každopádně víme, kde to je. Což je důležitý. Pro nás. Takže budeme mít Blaze. Určitě tu někde budou. A budeme mít Blaze zový tyčky, takže. To je bomba. Tak, je tady, už do nás jde. Zkusíme ho trefit, no samozřejmě nám dál. Oni se tady budou spawnovat, já to tady zkusím osvětlit, aby se tady tak nespawnovali, ale na to stejně asi moc nepomůže. No a podíváme se, co máme v truhle. Máme tam brnění na koně, zlatý, dvě. No tak je zatím vemem. No, najíme se. Ne, tohle maso ne, chceme to druhý. Tady jsem si vypekl nějaký, co mám z těch. Co čas potkám dole při dolování, protože jsem těžil jak steklej. No, vás tady je teda. Vás tady je a já tady s váma nebudu. Já doufám, že po mně nepůjdete až ven.
No a nechci umřít. A jich bylo tak 6. Tak, kolik po vás po mně půjde? Určitě tamhle jeden se snaží jít. Já mám ten luk někde, že? Klasicky. No, teď si vystřelím střelu, že? No. Já nevím, kolik jich tady na mě vyběhne, jo. Oni půjdou odsud, ne? No, tamhle byli. Už mě viděl, už mě viděl. No, a já jsem ho netrefil, že? Takže mě samozřejmě dostal. Tamhle vidím blíze, za oknem. Takže naším úkolem je získat dva blaze. Ještě tři tam jsou. No, oni po mně jdou dva. To je nejlepší, co může být, že? Kdy po mně šli dva. On nejde dolů, což je dobře. Což se mně líbí. Že se jim za mnou nechce, jo. Teď tady přeskáče tenhle, tak toho zabijem. Teď tady bude skákat tenhle. No, ale jde se nám po nás samozřejmě i ten, jo. On tady je, no. Tam jsou oba. Když po mně, on mě trefil, on mě trefil. Nevím, jestli na to je nějaký enchant, aby proti ním byl rezistentní, jo. Samozřejmě nejsme rezistentní proti ohni, což je úplně nejlepší tady při tom, jo. Ty si taky vemem, tady tečem. Oni tady budou skákat, takže vás tady nějakým způsobem pokácáme po zadku. Tak. Ještě by tam měl být někde jeden. Ono jich tady teda bude skákat víc. No a ty malé už nejsou tak hrozný. Když jsou taky pěkně otravný. No. Tak. Tady ještě jeden, co tady ho psá. Tak. A jsme teda v té pevnosti, no. Takže pevnost jsme našli. Otázkou je, jestli se vůbec s tím blazům tady někdy probojujeme, jo. Protože tahle taktika jako je asi jako jediná, která funguje. Tady ještě jeden. Tak ho zkusíme zabít takhle. No, samozřejmě jsme ho trefili, ale tamhle vidím blaze. Tak ho zkusíme sejmout. Tady ještě jeden. Tady ještě jeden.
Po nás bude blíž střílet, určitě. Nevím teda, proč po nás nejde. Já to teda osvětlím. No, to jsem si vzal Maro torček. Tady další. No, už mi to dal. Tak, rychle se najest. Já se jdu radši schovat, jestli do mě něco neplácá. Protože mi přišlo, že mi ubývá hrozně život. No. A tady máme Blaze. Tak pojď, kamo. Pojď dolů. Trefil jsem ho a spadl z něho Blaze, no. Vystřelím si další šíp. Otázkou je, kolik mám ještě šípů. 14. Ale máme první. No. On tady na nás přišel. Tak. To je bylo od něj hodně nefér. Zezadu. Zase. To je jak s těma creeperama, to je to samý, jaký chodí zezadu. No, počkáme, až nám dojdou srdíčka zpátky. A máme první ohnivý prut. Máme první ohnivý prut, z kterého si děláme ohnivý prášek a díky tomu za prvé můžeme vyrábět. Z Ender Pearl, Ender truhly. A můžeme jít na draka. No a můžeme z toho dělat lektvary. Jo. Takže těch prutů budeme potřebovat spoustu. Ale... Jo, tady to bude boj. Tady v tomhle tom... pevnosti tady s těma... Hle těma příšerama, kama. Teď mě poprvé netrefil. Jo. No a kam já mám jít, jo? Tamhle mám Blaze. Tak pojď, kámo, pojď. Nechci, aby na mě vyběhl zase nějaký pakostničák. Nebo jak on se jmenuje. Protože... Pojď. Tady máme bradavičník. Bradavičník potřebujeme taky. Jo, ten potřebujeme taky. Tady jsou dva blazové dokonce. Takže tady máme prvního. Ten bude střílet. Což mi nechcem. Pojď. Pojď, kámo. Tak. Máme druhej, to jsme chtěli dva. Ten už vystřelil, naštěstí nás netrefil. Pojď, kámo. No, teďko budeš střílet, že? Teď budeš střílet. No, máme dva ty pruty a vykopem si bradavičník, ten potřebujeme taky. No, já si tady vystřelím. No, a ten přijdeš tady na mě, dáš mi tady tohle. Já si to tady prostě jenom vykopnu a prostě zdrhám. No, už po mně něco střílí. To bude nějaký blaze. Kolik máme toho bradavičníku? To nám stačí 7 kousků. 7 kousků bradavičníku nám stačí. A 2 blaze pluty taky, takže budeme hledat stradera. Musíme ještě zabít tohohle. Jestli na nás půjde. Pojď. Pojď, kámo. Nám se zatím doplňuje život, takže... Z něho padly dva pruty. Z něho padly dva pruty, ale dámy a pánové, já bych se vrátil zpátky. Normálně, no tak teď jsme potkali přesně to, co jsme chtěli, prasátko na jídlo. Jo, ale vidíte, že tady prostě v té pevnosti prostě je. Ta pevnost je obrovská, jo, to je neskutečná pevnost. Jo. Jsou tady blazové. Jo, a jak já se dostanu dolů? Tady asi ne, asi tak, jak jsem přišel.
asi tak, jak jsem přišel a budu muset najít nějakého toho Stridera a zkusit dojet domů, no. Aby byla výprava úspěšná. Bradavičník se nám rozroste, na to si postavíme písek, ten bychom měli mít nakopaný. Jo, tamhle je další. Už do nás střelil. Takže se musíme tady tak nějak vyhopskat. No pojď, kámo, pojď. Já bych z tebe chtěl ještě nějaký blazíky. Dáš nám něco, nedáš nám nic. Nedal nám nic. Nic. Já si myslím, že to jako máme tady splněno. Protože tady máme splněno, ale toho Stridera jsme zabili a tady žádný druhý není. Takže já tady budu muset najít nějakýho Stridera někde. Půjdeš po mně? Neměl bys. Neměl bys po mně jít. Akorát to není cesta domů, no. No, ale tady. Já se bojím, že tady nejsou striderové, jo. A už tady na mě padáš. Tak pojď. Já se ti tady takhle schovám. Takhle ti zkusíme pozabíjet. Tak, teďka budou ještě menší, bude jich ještě víc. Oni jsou samozřejmě hrozně nepříjemný. Ty velký, jo. A i ty malý, jo. Oni jsou hlavně otravný, jo. Ale vidíte, že mě prostě ubrali dost, jo. Tady prostě někde ještě jeden skáče. Možná už ne. Tak, posbíráme si ty expíky. Jsme zabili. No, ale tady máme prasátko, tak to taky budu muset zabít. To po nás půjde už. To už se na nás prostě chytlo, takže to nás prostě bude chtít tady uklouct. Tak to ne. No, vidíte. Ale já potřebuju Stridera. Já ho nikde nevidím. Tady dolů asi bych se pak nedostal nahoru. Možná jo. Ale Strider tu nikde není. Je tam jeden, je tam jeden, je tam jeden, on je daleko. Tady je Strider, tady je Strider. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Pojď, kámo, pojď. Pojď za mnou. Já doufám, že mám to sedlo, které na tebe dám. Mám. Dámy a pánové, mám sedlo. Pojď sem, pojď sem. Posedlám si ho a vezu se. A vezu se domů. Akorát nevím, kterým směrem, no. Jsem přišel. Ale potřebuji, aby mi ty souřadnice oboje dvoje klesaly, jo. Ne, aby mi stoupaly. Takže potřebuju tady jet takhle. To nevím, jestli je správná cesta. No, tak to je kolem té pevnosti. Tady. To tady bloudím kolem té pevnosti. Jsem 400. 60. No. Ale podívejte se, jak je veliká, jo. Podívejte se, jak je veliká ta pevnost. A tudma jsme nepřišli, jo. Tudma jsme nepřišli, takže to není dobrý. Nám se ty souřadnice nejdřív zvětšovaly, jo. Jo, tady vidíte, jak je obrovská ta pevnost. Já nevím, jestli se tam dostanu, jo. Když jsem tam nepřišel.
doma se vůbec dostaneme domů, no, ten jsme zabloudili samozřejmě. Jo, tady vidíte, jak je ta pevnost obrovská, jo. Furt tady jsou ty stěny, furt, tady naštěstí toho strejda máme. Tady teda bude muset být, protože tady jsme zajeli někam, kam jsme asi neměli. Protože tam byla ta láva prostě velká. Jo. Takže takhle nějak jsme přijeli. Ano, projeli jsme nějakou soutěskou, ale ta nebyla podle mě tady. Podle mě to bylo tady. Tady jsme podle mě podojeli. Tady tou, jestli to je teda ono. Ty normálně padaly, tak to není ono, do lávy. To nebylo ono. Tohle bude ono. Tohle bude ono. Ten průchod tady. To bude ono. To bude ono. A teď už pojedeme jenom po lávě směrem doprava. A já doufám, že se dostaneme k těm našim vodopádům. No jeď, kámo. V lávě jezdíš rychlejc, no. V lávě jezdíš rychlejc. To přijde. Normálně máme čtyřo enchantovaný. Tak. Zkusíme tě zesílit. Jo, viděli jste, že bylo i na minus 400 souřadnicích. Jo, něco. Plus 200, plus 300, jo. Takže já si tam do příště připravím nějakou jinou cestu, rozumnou. Abych ten, i když na Striderovi je to asi nejrychlejší, ale je to teda nebezpečný. Já nevím, jestli už to je ta naše, ten náš ostrov, nebo ještě ne, to asi ještě brzo. Takže já tady zkusím takhle. Ale jeď. Tady je gast. Bude střílet. No. A my se budeme muset dostat potom nahoru, no. Tamhle je další gast. Tak jeď. Radši mu ujeď. No a my už tady někde budeme muset jít nahoru, jo, protože my už jsme moc, protože tohle není ten náš ten bajom. No. Tady má se nahoru nedostanu. Tady má bych se dostat moh. Tady má bych se dostat moh. Já to zkusím tu dma. Proč po mně jdou? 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 Proč jdete po mně? Proč jdete po mně? Proč po mně jdete? Já se musím tady někam zakopat, schovat. To ne, já nechci umřít. Nevím, proč po mně jdou. Už po mně zase bouchá. On po mně střílí. Ještě jeden, tak, uf. Rychle si dojezd. Proč po mně jdete? Nemám zlatou přilbu, aha. No, tak proto po mně jdou, jo. Já nemám nic zlatýho, jo. Nemám nic zlatýho. Takže oni po mně jdou, no. Takže to bude ještě sranda. To bude ještě sranda.
No nic, no, zkusíme vás teda to. Au. Já potřebuji podle mě někam nahoru, jo. Tady to podle mě jsem nízko, jo. Ale já mám velký problém, že oni budou dávat velkou čočku, protože já nevím, kudy mám se dostat domů, jo. Já se teda musím zkusit dostat někam nahoru. Ale tady je to takový rozbitý, tak budem doufat, že jdeme dobře. Nechci tady spadnout do toho bohně. Už po mně zase jdou. No, dej po mně hora. Je náš portál. Tamhle je náš portál. Takže my se musíme dostat tamhle. Jo, podívejte se, kolik jich na mě běží, jo. Podívejte se, kolik jich na mě běží. Já se potřebuji dostat na druhou stranu, jo. No, tak to bylo, ještě začnu hořet. No, teď bych měl vyskákat nějak nahoru. Tady se můžu zastavit. Tady se můžu zastavit, tady se můžu zastavit a najíst. Protože nechci umřít. No a já na vás prdím, já se tady prokopu. Doufám, že se neprokopu někam do lávy. Už po mně zase jdou. Už po mně zase jdou, ale tady už máme naši skříž. Tady už máme naši skříž. Takže. Takže takhle. No a pojďte, teď pojďte, teď ty už si netroufnete. Co? Teď si troufnu tady ten skákací ten. Ten to možná dost přeskočí. Je tam ještě hást. Ale já udělám jednu věc. Já o to nechci přijít. Hlavně o ty blaze. Sedlo jsem tam nechal, ale to nevadí. No a já si myslím, že dámy a pánové, výprava byla úspěšná, protože máme pět bejlej z Paulu. Víme, kde ta pevnost je. Postavíme si k ní bezpečnou cestu, aby nás prostě nikdo nemohl tady otravovat. Jo, a já už budu muset tady začít konečně taky budovat kolem toho portálu nějaké upevnění, protože mi nic jiného nezbude. Ale viděli jste, kolik jich po mně šlo. To bylo prostě neskutečný. Jo. Oni jsou tady prostě furt nachystaný. A to jsem do žádného nebouch, jo. To kdybych do jednoho bouch, tak po těch škočky. Možná to bylo těm, tady po mně střelil gást, asi. Nebo něco. Jestli to bylo těma bejlej s Paulama, co s nebo tím bradavičníkem, co je ke mně lákalo, nevím. Každopádně, když si je vemu k sobě, vyběhnu tady ven. Tady je gast. Toho nechci, protože ho nevidím. Tak se ukáž, Gaste. Já ti nevidím. Ty po mně střílíš, ale já to nevidím. To vůbec není fér. Jde po mně tady ten. A jde po mně nějaký ghast, kterýho já nevidím. Podívejte se, já ho normálně. Tady je, tady, tady. Už ho vidím. Už ho vidím.
Tak pojď, Gaste. Pojď ty. Pojď. Edle. Máme ho. Máme Gasta. Spadlo z něho něco? Spadlo. Samozřejmě on to tady rozbombil. No a kde jsou tady ty, co po mně šli, ta horda? Jo, tady po mně šla horda. Těhle těch. Tady to teda uhasíme. Jo, on to tady zase rozsekal. Je to tady čím dál tím horší. Takže já bych to tady chtěl opevnit. Jo, vidíte, že nám střílí tady i kolem portálu, což není dobrý. Kdyby nám portál zhasnul. Nic. Dámy a pánové, já bych šel domů. Já bych to neprodlužoval tady vůbec. Jsme doma. Jsme doma. A úspěšná výprava do Nedru. Protože máme ohnivý pruty. Máme dokonce i tady dvě zlatý brnění na koníky. Máme tady nějaký kamenný meče. To jako je nám k ničemu. To můžeme tady zahodit. Ať se nám despawnou někde. Takže ty já nepotřebuji mít jen tváři. Inventáři. Pardon. Takže ty já nechci. Ty já tady vyhodím. Máme dokonce tady nějaký ty kostky. Tyhle ty z toho dungeonu. Jo. Ty by se hodily na tu podstavu, předělat tu podstavu. By se mi tam líbily. Nevím, jestli jich mám dost. Každopádně tady máme nějaký kočičky. No a ještě jenom, abyste věděli, tak jsem dodělal střechu, takže vám ještě budu ukázat střechu, jak vypadá. U těch vesničánků není teda ještě kompletně dodělaná, jo, ale jenom jsem si s tím trošičku hrál, ještě bych tam pak chtěl tam nějak osvětlit. Jsou tady zatím dva komínky, jo, ze kterých se bude kouřit. Tak vidíte, už se z nich kouří. Jo, tamhle vzadu je ještě jeden, ale ten není ještě dodělaný, jo, takže takhle dva komínky zatím. Jo, a jak to tam vzadu bude, to ještě nevím, to nepodobně ta budova bude větší, takže jo, tady mám pro kravičky nějaký výběh, aby se mi líp krmili, jo, ale jenom taková nějaká střížka tady zatím, aby už ten barák vypadal aspoň trošičku jako podobnějc, jak ty ostatní, aby to nebyla prostě klasická nějaká hranatá stavba, tak jak je tamhle ta nedodělaná. Takže jsem udělal střížku. A to trošku vypadá. No a to by bylo všechno. Jo. Vesničanů je dost, jo, ale ztratili se mi právě ty, co mi dělal, co jsem měl na začátku s tou nezlomností, s tou účinností. Jo. Podívejte se, kam on chodí nahoru. Jo, si tam někdo vyskákačel, nevím jak. Jo, proč a jak. Ale prostě, jo, tady mám prostě vesničana tady, jo. Nechápu, co tady dělá mezi krávama. Jo. O, hromadná střela. No, tak to si nech. Jo, prostě spousta těch vesničanů mi umřela, jo. Ten mi zbyl s tím ohnivým aspektem, ten mi zbyl. Tenhle ten je nekonečno, to jsem si chtěl dát na luk, nakonec jsem si to na ten luk nedal, dal jsem si tam úpravu. Protože on by mi stejně asi vybouch. Ten luk. Takže
To je furt ten samý s tím vonivým aspektem a jo, jinýho dobrýho tady prostě nemám. Jo, prostě všichni jsou noví. Jo, spousta vesničanů mi pomřelo, i kamenící, ale zatím se teď jsem s nimi zase přiobchodoval, tak jsou zatím tady vyobchodovaný. No, ale budu muset pozavírat, protože takhle to nepůjde, nechci furt obnovovat, jo. I když u těch kameníků to není až takové, jdete jednou do dolů a máte kameníka hotovýho, jo, ale... Takže takhle nějak jsme tady pokročili, na baráku jsem zatím nic nedělal dalšího, ten má takhle prostě ty tři patra. Jo, jakoby dvě a střechu na to, aby jsme se měli kde vítat a loučit. Takže pokud se vám dnešní video z Nedru úspěšně líbilo, kdy jsme získali ohnivý prášprut a nedrvitelný bradaničník, který budeme potřebovat také na tyhle tvary. No a do příště já teda nasbírám nějaký další pruty. Do příštího dílu. No a ukážeme si nějaký lektvary. Ukážeme si určitě lektvar, myslím, regenerace. Ukážeme si lektvar ohnizdornosti. Jo. Máme nějaký mrkve, tak si můžeme z mrkví něco ukázat. To je, myslím, noční vidění, jestli se nepletu. A musí na to být zlatá mrkev, no to si všechno řekneme v příštím díle. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, případně odběr. Budu velice rád. Loučím se s váma, přeju hezký den.